Rok 2025 byl pro československý rap extrémní. Velký milníky, show, kolaby, alba, to všecko československý rap posunulo zase trošku dál. Ale pro lidi, kdo byl rapper roku, album roku, track roku? To jsme se vydali do ulic zjistit a ty sleduješ WOO TV. Začneme rapperem roku. My dáme nějaký 3 nominace a uvidíme, jestli s náma lidi souhlasí, anebo ne. Za nás je to PTK, díky Karakoromu a celkovému posunu. Separ za jeho obrovský milník těhelné pole. A Kalin, protože 2x U2 Arena se prostě u nás počítá jako velký plus. Tak jdeme zjistit, jestli s náma lidi souhlasí. Viktor Šín. Viktor Šín. No tak asi ten PTK, Izo byl taky dobrý, nevím no, je to těžký rozhodnout. Bulharovi. Ale za mě asi Viktor Šín. Hardriko, bohužel. Hardriko, ne, super. Určitě Viktorovi Šínovi. Hele, za mě prostě Kato s Pragou Neon. OK, v Česku asi upřímně Izo. Svýho oblíbenýho OG-pa. Já si myslím, že to je docela podobný s tím Izem. BBL mě hrozně bavilo, ale nevím no. Tinted Windows teďka genově, ale to jsou takový ty jakoby oblíbenější no. Bulharo, jo, a za co? Teď to nový album, líbilo se ti, nebo máš tam nějaký track? No, asi nejoblíbenější mám Přízrak, ale asi ty alba jsou taky všechny dobrý, ale asi spíš ty starší písničky od něj jsou lepší. Aha. Tak celkově to nový album, co si budeme, fakt se povedlo. A celkově ten text, co dělá všechno, dává to smysl za mě. Jakoby. Má to nějaký význam většinou. Jasně, takže Viktor, u tebe, super, co u tebe? Protože hrozně mě baví prostě ty texty, zároveň i ten styl té muziky celkově, prostě mám to hrozně rád. Super, takže Kato pořád na to má? Co se ti na něm jako letos nejvíc jako líbilo, nebo track nějaký? No, tak já jsem měla nejposlouchanější Ghetto Romantika. Protože jako nikdo neměl asi větší jako čísla a ani největší album a všechno v Česku největší, takže si myslím, že asi z českých určitě jako. Protože tenhle ten rok vydal fakt velký věci a asi nemá větší crowd než jako kdokoliv jiný z toho Česka. Tak jak jsme viděli, naše nominace tolik neuspěly, u lidí zkrátka dominuje Viktor Šín, i když se přejmenuje na Buku. My mu teda dáváme naší WOO TV ocenění za rapera roku. Deska roku. Tady už je to subjektivnější, protože jich vyšlo opravdu mraky, ale za nás je to Dan, Space Build Music a Já, mé druhé já a Kristýna. Doufám, že nás lidi neseženou za Karakorám a Golky 2. No, asi ten Bulhar, no. Asi jo, no. Za mě Karakoram. Aha, a co se ti na něm líbilo? Tak nevím, je to novinka a bavilo mě to celkově. Buka určitě. OK, Já, mé druhé a Kristýna. Co se ti vlastně na něm líbilo? Hodně se mi líbila písnička Strach a celkově se mi líbil, jak tam zkoušel ty nové druhy tohoto. Buka, takže Já, mé druhé já a Kristýna, jasně. Ale asi buď Karakoram, jakože to je dost povedený, co si budem. Solo PTK album to jen tak nebývá. Obzvlášť teď za poslední dobou, kdy dělal samý featy. Jasně. Ale asi Karakoram nebo Imposter Syndrome. No. Aha. Na Karakoramu, co tě bavilo na něm? Tak hlavně, že to měl něco sám. Že jako teďko, jak pořád měl tracky s Izem a podobně, tak to bylo takový jakože nic moc, už mě to tolik nebavilo, ale teďko jak udělal solo album, tak je to úžasný. Jasně, takže tě potěšil. On to i sám jako říkal, že to chtěl mít fakt čistě solo, vlastně tam nemá tam ani jeden feat a všechno tohle, že čistý PTK, takže super. A z albumu, tam Hardriko neměl letos album, tak který bys jako vyzvihla? Tak já jsem měla asi od Luka Brasiho, to jak tam má ty písničky to dole a takhle, nevím jak se to jmenuje. Luka Brasi, Apple C, společný projekt, super, takže to je tvoje album. Odpověď asi teda Vince očekávaný, ale očekávání nebude, podle mě asi Skuře. Jakože OG Puff, mám na tom přesně podle v rapu, tak na tom mám nejvíc jako s album naposloucháno, takže za mě album asi Skuře, jakože. Já souhlasím asi s Kuře, protože jakoby celkově OG Puff je asi jediný, co poslouchám tak z Česka. Mně se prostě líbí celkově že ta delivery, ta flow, co má a celkově ty beats, co používá, je to takový dost jako, je to v pohodě, fakt jakože na Česko, líbí se mi to.
Lidi opět rozhodli a jako interpret, tak i samozřejmě deska vyhrává Viktor Sheen, respektive Buka za já, mé druhé já a Kristýna. Předáváme teda druhou Wood TV cenu Viktorovi. A track roku to už je opravdu loterie a velmi subjektivní názor, ale za nás jsou to Trustou, KSM Pintlich Remix, Antarktida a Balance. Tak jdem zjistit, co na to lidi. Možná fakt tu ghetto romantiku. Aha, co se ti na něm jako nejvíc líbilo? Já nevím, tak je to takový dobrý. Je to dobrý, super. Strach? Demo. Pátky, OK, budeme to počítat do roku 25, když toho to došlo trošku v prosinci, nevadí. Track roku asi určit úplně jeden nemůžu. Asi bych to ani jako nedal a teď už jako takhle z fleku vůbec. Okay. Takže. Track roku, český, jakože, hele, myslím si, že třeba Smartfella od OG Pava, to jsem prostě měl nejvíc poslouchaný. Já jsem to měl, ne, fakt, jako jsem fakt, hodně se, no já jsem to měl hodně jako poslouchaný ten track, jakože fakt jako z českého rapu já nic moc jiného neposlouchám, než jako OG Pava. A jinak jakoby, jako moje hudba, že jo, SOR, takže mě sledujte. Jo, já jsem Glazer OGho Páva, takže řeknu Smartfella. Já si teda myslím, že upřímně docela Louds teď tenhle rok s těma albama, s tím jedním albem, co vydal, tak to je fakt hodně dobrý. A myslím si, že postupně jakože to roste víc a víc a mně se líbí, jak to má hodně melodický, takže v těch trackách jako to je znát. A co se mi líbilo asi nejvíc hodně. A stejně jako TikTok a Spotify v poslední době, strach dominuje. A Buka, respektive Viktor, si odnáší zlatý hat-trick a třetí Wood TV ocenění za track roku. Takže Viktore, gratulujeme. A nakonec jsme se zeptali lidí, na co se těší v roce 2026, anebo co by si přáli. Těší se na spolupráci Rafaela se Separem, nebo návrat Iza s Ektorem, nebo nějakou O2 Arenu, o který nevíme. Uvidíme, jdem to zjistit. Čau, jedna vsupka, natáčení probíhalo 30. listopadu, takže O2 Arena od Iza ještě nebyla oznámena, takže minimálně jedno překvapení už jsme dostali. Posílám slovo zpátky do studia. Asi doufám, že Bulharu dělá nějaký koncerty další třeba v Oxu a nebo ne v Sasazu vlastně má, no tak tam bych šla. Určitě, aby šel do Edenu nebo do O2 Areny. Takže Viktor znova O2 Arena, anebo by mohl dát jeden, to bychom si všichni přáli. Mohl. Jo, super. Tak Hard Rico by mohl dělat to album teda. Hard Rico s Gintrem O2. Tak klidně nějakou spolupráci s Kalinem zase. Druhý Southside, jasně. Já bych dal třeba Evičku Farnou. Jakože by měl nějaký jako feed s nějakým rapperem? S Viktorem, ne, já bych byl spokojený. To by mohlo být zajímavý, Fety by byl asi za to rád. Jako za mě bylo úplně úžasný collab, prostě PTK s Viktorem Sheenem celý album. To by bylo jako podle mě hodně geniální. Nebo něco takového. To bylo super, no, vzhůru celou noc. Přesně. Tyhle, jako Wood TV. To bych jako hodně ocenil. Super. Co to je? Hele, já bych jako hodně rád zašel na koncert Rigor Mortis. To bych se jako přál. A aby se nezrušil koncert na Kladně, který měl být teďka včera a nebyl, tak aby aspoň v tom březnu to vyšlo. Za mě asi jako něco, na co bych se vysloveně těšil, není, ale celý asi postup jako té české scény, přesně Louds One, že jde úplně ranec nahoru, je to prostě new sound nějaký taky, takže jestli jim se jako inspirujou prostě nějaký lidi a určitě spíš na new sound celkově, než jako na tracky a alba. Já si myslím, že celkově asi největší překvapení a očekávání, kdyby to vyšlo, takže A$AP Rocky vydá album nebo něco takového. Ale myslím si, že se toho bohužel nedočkáme, no, ale doufat můžeme samozřejmě. Tak ty děláš svoji muziku, tak nějaký očekávání, nějak trošku můžeš týzovat naše fanoušky. Jo, hele, tak budu vydávat možná nějaký teďka EPčko a tak, ale vydal jsem teďka album, má to celkem úspěch, takže myslím si, že dobrý. Teďka budu hrát i jako teďka na takový party Keep It Cool, akce jako oblečení a tak a budu tam prostě vystupovat. A jo, takže jsem jinak 1sxr.ee na Instagramu, takže mě sledujte. Ano, děkuju moc. A jo, těšte se na nové věci. To je všechno. Rok 2025 je za náma a my se těšíme na rok 2026. Československý rap udělal zase krok dopředu a my se těšíme, co nám přinese ten následující rok. Sledoval si Wood TV.